Spousta lidí má strach používat takhle splachtu na střechu, když se má rozkryvat a zakrývat, protože se bojí, že se proteče. Koukneme se na to, jak se to dá udělat tak, aby bylo zabezpečeno, že vám nepropustí ani kapku. Vítejte v tesařském okénku. V první řadě, než dáme plachtu, tak musíme se zbavit všech ostrých částí, jako hřebíky, protože to by nám to tam mohlo roztrhnout, takže aspoň vohnout, nesmí trčet nic ven. Pak jsou tady takovýhle ostrý věci, ty se taky musí odstranit, aby to nevyčnívalo. Prostě dělat takovýhle věci, aby nebyla možnost, jak protrhnout tu plachtu. Pokud vám z toho také strčí nějaký drátky a podobně, tak nejlepší způsob je tam dát na přesto nějakou vyřazenou folii, kterou se toto místo překryje třeba ve dvou vrstvách a pak dáte teprve na to tu plachtu. No a teď můžeme vlastně natáhnout tu plachtu. Když už tu plachtu používáme po několikátý, objeví se tam vlastně takové zdírky, kudy může protéct. Takže ty musíme ještě předtím, než namontujeme ty latě, co to budou držet, zalepit. Já nejradši používám tuhletu. Ta je opravná střešní páska, která vám opravdu na tom bude držet. Nepoužívejte žádný takový ty šedý, laciný, protože ty vám za chvilku odejdou a proteče to. V testu mám zkušenost tu, že jsem si s tím i lepil montérky, když se mi roztrhly a vydrželo to i několik vyprání. Samozřejmě na té střeše vám to vydrží třeba půl roku, protože je odolná proti UV záření a podobně. Ta páska je ještě takhle vystužená tkaninou. Lepidlo je tam vlastně chráněno takhle s folií, protože to drží samo na sobě. No a takhle zadělat všechny dírky. A to je dneska všechno, co vám k tomu můžu říct. Jo, pokud dáte folii na střechu, vydrží vám třeba 3 měsíce bez problémů. Jo, ale pokud ji chcete používat, jakoby rozkryvat, zakryvat, tak z mý zkušenosti tak maximálně měsíc, pak díky slunku vám se začne trhat. Takže opravdu takhle ta folie je jenom na pár dnů. Ale pokud se k tomu budete starat dobře, tak vám vydrží. Potom jenom mě se osvědčilo tady ty kontralatě dávat na vruty a pořádně, ať se to přitáhne, protože se to líp sundává a když bude vítr, tak se vám neroztrhá. To samé potom, když budete dávat ty pochozí, tak počítejte s tím, abyste zvolili správnou dílku, ať se to zbytečně nepropíchnete. Tu folii další, máte to pak nalepení. Jo, a pokud možno tady ty jakoby přesahy zajistit, ať to vítr s tím nemanipuluje, ono se to pak krásně trhá. No a to je teda opravdu všechno, díky, já u dalšího videa se těším, ahoj a tesaření zdar. A rozviňme plachty, ať můžem domů.